A kde může být? Ahoj. Je ahoj. A proč jsem se musela tak strojit? No, to ti řeknu za chvíli, Cindy. Ale teď si snad dáme něco pít. Souhlasím. Tak, dobrý den. Paní už přišla. Takže já vám nesu tu vázu, snad už jí vám můžu dát. Jo, jo, určitě. A dáte si teda něco pití? Ano, já si dám červené víno. A vy? Já si dám jednu skotku. Dobře, tak tady máte tu vázu. Tak děkujeme. Jo, a tady za maličko se teda pro tebe, Cindy. Ježíš, děkuju, to je krásná. To ty jsi krásná. Prosím tě, děkuju. Tak já vám nesu to pití a nechcete nahoru odnést tu vázu? Ano, byla byste hodná, dejte nám, prosím vás, ke dveří, my si ji pak vezmeme. Tak dobře. No a teď proč jsme vlastně tady? No, prostě dneska je náš den, přece jsme rok spolu. Jo a jo, vlastně. Tak proto se směla tak nastrojit. Aha. Tak a dáte si nějaké to jídlo? Ale jistě, máte nějakou specialitu? Ano, máme tady velký talíře po francouzsku. Jo, tak my si ho dáme, souhlasí za to? Jasně. Tak jo. Tak dobře, takže jednou velký talíř ryb. Ano. Tak jo. O půl hodiny později. Tak tady to teda máte. Děkujeme. Tak se do toho pustíme? Souhlasím. Výborná. A tato byla taky výborná. Jo, souhlasím. No ale to poslední byla teda nejlepší. Jo, to teda jo. Tak a dáte si něco sladkého? Ano, francouzský zmrzlinový pohár. Dvakrát? Ano. Dobře. Tak jak vám to chutnalo? Bylo to výborné, děkujeme. Tak já to odnesu. No a taky jsem ti chtěla říct, že... Všichni k zemi! Cindy. Cindy! Pane bože, volejte záchranku, dělejte! Cindy, já jsem ti chtěla říct, že si tě chci vzít! V noci na dnešek neznámý pachatel v restauraci Chablis Blé zabil jednu návštěvnici a jednu vážně zranil. Vážně zraněná se jmenovala Cindy Millerová? Cindy Millerová? Co? Cindy Millerová? Cože? Teď já mám přece sestru Cindy, nebo bych aspoň měl mít. A já jsem Miller, tím pádem ona je Millerová. Musím se mrknout na net. Cindy Millerová, Cindy Millerová, tak dělej. Jich tu jenom 10. Aha, ale v každé je v jiný zemi. To snad ne. Zlato, udělám si malý výlet.